roky Edward Experience. Jinak z toho udělá edit. Dneska jsem si vsadil na tohodle rodáka karlovického. Stačilo říct pes. Krutí, tohle je černý kůň. Vítězství. A to je Vašek. To je Venca. To je Patrik. Jak se jmenuje třetí bondovka s Danielem Craigem? Oko. Skyfall. OK. Venco, mohl bys nám popsat, co to tady... Svoje pocity. Co to tady máme? Co je tohle za strom? Lípa. Řekl jsem ty nejznámější, ale pak jsem se opravil. To tě stejně ničím. Dej si sklo. Dej si sklo. Nádej si. Ty vylíváš. Nevyl... Co jsem vylil, vole? Počkej, yeah. Hej, tak sorry. Fakt vylil, nebo ne? Nebo ne? Nic jsem... On vylil! Ajaj. Ajaj. To je aj natočené. Ale hej, to jsou tři ty, to jsou tři rány, kámo. Jo. To mi to pošli. Já jsem vyhrál. Tak klidně se nechám napráskat, ale nepůjdu řekl. Tak pojedu do leva, ne? No. Koho to bych nedal? Backflip. Deadflip. Deadflip. To je sakra. Teď jsem přišel, ale co jsem záběr. Co si o tom myslíš? Chybatný. Jak se to otvírá? Co tady je? Jo, to však to nejde. Jo, jde to. Ten. Ty vole. Já ne. Ty jdeš? No, ty musíš jít 100%. Nejdu, vole. Nejdu, vole. Nejdu. Ty jdeš? Prohrál jsi. Ne, vole, ne. Dobrál. Podíval, vole. Vlastní, dělej! Já si to dám ještě skvělé.